Tak schválně, ruský velvyslanec obdržel notu, požadující náhradu škod výbuchu ve Vrběticích. Tady musím říct, že to je docela jako nudnej, velice, velice nudnej název článku, protože se to dá říct jako, že, já nevím, Rusko obdrželo fakturu na 650 milionů, který musí vysolit České republice, protože udělali bum v nějakým našem krásném skladu. To, co je ale absolutně ale absolutně nádherné a nej, nejkrásnější, je tedy to, jak, jim, jak hezky jako děláme tyhle ty věci právě pro Rusko. Jako, myslím si, že to je docela dobrý pro upevnění vztahů s Ruskem tady jim přesně vystavovat fakturu za momentální, momentální situace. Jakým způsobem to bylo předané a tak dále a jaká je ta momentální situace? No já teďka hlavně myslím na to, co se jim obecně dělo jakože v Moskvě šíření, šíření delty a tak dále. A samozřejmě i ten drobný fakt, že momentálně tuším, že, že, jsou nějaké záplavy hlášené na tomhle tom území. Takže teďka, maj, teďka mají teďka srandy hodně a tak si prostě, tak si říkám, že je jako vhodný ještě tam přihodit tu tu, prostě jim tam dát, hele, 650 milionů, to je taková jako vhodná cena, proč ne, pošleme mu to. Každopádně, tohleto teda náměstek ministra zahraničí Martin Smolek předal ruskému velvyslanci v Česku Alexandru. Zmejevskému diplomatickou notu. Právě tohle to čítající. To, co tam ještě je, aby to bylo jakože, aby jsme ukázali, že Češi jako umí odpouštět, protože přece řekněme si upřímně, tohle je jako velký gesto, jo? my prostě si řekneme, ale vy jste nám sice odpálil nějaký sklad podle našeho vyšetřování a tak dále, ale my chápeme, že to byla nehoda, takovýhle věci se stávají a z toho důvodu prostě jediný, co po vás, po vás, momentálně chceme, je nějakých 650 milionů a zároveň, kdybyste nás odebrali z těch nikoli přátelských zemích, jakože prostě my, my si myslíme, že jsme docela jako přátelský, když to tak vezmeme, takže vlastně ale udělejte tohle a my jsme úplně v pohodě. Což, mimochodem, kdyby zapředpokladu, že by to bylo takovým stylem, že jsme schopni něco takového jako dokázat, jako pořádně, jakože skutečně za to mohli teda na to výbuchu v tom uničáku, za to mohli skutečně ty ruští agenti, tak vám řeknu, že 650 milionů a být výjimutý z nějakého seznamu, to je docela jako levná. Jako to, není, to není drahý požadavek ve skutečnosti. Problém samozřejmě je, že to v žádném případě nebude braný tím způsobem, jako že my jsme tady super štědrý a ve skutečnosti jsme na strašně hodný. Ono to bude brát, braný prostě tím stylem, jako to mnoho lidí brát bude, a to je prostě to, že rusové za nic nemůžou rozhodně, ruská federace rozhodně nic neodpálila, my jsme tady sami totálně nešikovní, nedokážeme manipulovat s vlastní municí No, a dopadá to tak, že nám akorát jako vybuchuje a pak to házíme na Rusko, protože nechceme, nechceme si řešit nějaké vlastní problémy. Takže z tohoto důvodu, samozřejmě, Ruská federace asi jako z něčeho takového nebude nejčastnější. A možná se teďka ptáte, Martine, jak sakra víš, že ten účet je 650 milionů? A to je velice dobrá otázka. A ve skutečnosti já se teda přiznám, že úplně nevím, že ten účet je 650 milionů. To, co vím ale, je, že momentálně peníze byly vyčíslené na 650 milionů, že by mělo jít jako nějakým způsobem, nazvěme to očkodný, ale spíše to Spíše je to prostě zaplacení nepříjemností, a to je, což je v podstatě očkodný, že když se to vezme. Takže odškodný oč, očkodný odpustek, ano, můžeme to tomu říkat různě, ale právě občanům a těm okolním vesnicím. A což mě jako zaujalo, 650 milionů mi nepřijde tolik a hlavně s čím je to spojený, protože jako když to, tak, když to tak vezmete, tak samozřejmě v první řadě ten výbuch samozřejmě způsobil nějaký, nějaký problémy, a výbuch způsobil nějaké problémy některým lidem, předpokládám, že někomu pohynul nějaký dobytek, někomu se prostě stalo, že kvůli tomu, že museli evakuovat, tak pohynul dobyte, dobytek, no a prostě máte, máte různý, různý věci, které jsou spojené nejspíš s dobytkem, teďka se jako myslím. Ale otázka skutečně je, jaké jsou teda ty další škody. Samozřejmě je tam ta škoda na tom areálu samotném, to, že tam vybouchla nějaká ta munice, která by se dala pěkně prodat, ale to co, to, co je hlavní tady v tomto případě, je, že bylo vytyčeno prostě pět hlavních vesnic, kteří teda trpí, který byly nějaký, nějakým způsobem poškozeny buď tou, tím výbuchem přímo, anebo tou likvidací té munice, která probíhala po dobu pěti let. Takže tady jde, tady jde o to, že tak, jak ty vesnice jsou uh, blíž či dál, tak podle toho by měly být, um, podle toho by měly dostat, dostat peníze. Takže tady máte v případě prostě, že pro Zlínský kraj obecně jde 59 milionů, nějaký Vlachovice, ty dostanou 116 milionů, Slavičín 104, a pak tady Lipová a Bouslavice, a tady je na Bouslavice, tak ty dostanou 36 milionů a H Haluzice, ty dostanou 16 milionů. No, a teďka zase jde, otázka je v tom, jako proč dostanou tyhle ty prachy, co tohle to znamená, na co je vlastně dostávají. A ty prachy jsou především vytyčený na opravy, které jsou spojené prostě s těžkou technikou, která jim jezdila přes silnice. Protože samozřejmě každý využívání silnic způsobuje nějakým, způsobem, nějakým jako nějakých poškození a tam prostě jezdilo nadměrné množství těžké techniky a hlavně ty, vojenské techniky, která z nějakého důvodu není zrovna extrémně šetrná k silnicím. To znamená, že tam docházelo jako k nadměrnému poškození, zároveň museli prostě dělat různé nařízení a různé povolení a bla, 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 bla. prostě všechny, všechny různé věci ohledně, ohledně, toho, aby, aby vlastně mohli umožnit něco takového a je to samozřejmě ten pár let, pár let zpátky, takže tam, tam jde o to, že tyhle ty věci se nakupí a nakonec z toho prostě vznikly tady podle nějakých odhadů tyhle ty částky. A to, co je zajímavější pak je, to je těch 350 milionů a 300 milionů ty mají jít konkrétně pro některé občany. A tyhle těch 300 milionů, si řeknete, to je docela dost, ale já nemám teda úplně tušení kolik lidí žije v této oblasti a tak jde, tak jde o to, že ty budou dostávat těžký peníze. Jak si můžete všimnout, tak nejvyšší částka ve výši 300 korun je navržená za období neřízených výbuchů od poloviny října do poloviny prosince 2014. To znamená, že lidé, kteří žili na tom území, který se to, který se to dotýkalo a byli tam v tu dobu od poloviny října do poloviny prosince, tak za každý den takového žití dostanou 300 korun. Následně celý rok, kdy se odvážila ta munice, tak se počítalo s částkou 100 korun a dalších pět let trvaly záchranné a likvidační práce a obyvatelé by za to měli dostat 20 korun za den. A tohle to závisí samozřejmě na těch různých pásem, pásmech, kde, kde, to teda je, kolik do co jak dostane, ale odhadem se třeba říká, že například obyvatelé Vlachovic to vypadá na částku kolem 90 tisíc. Těchhle těch 90 tisíc připadne na každé dítko, každou každou babičku, každou uh, ženu, prostě kohokoliv, kdo má, kdo má hlavu a chtěl jsem říct nějaký počet končetin, ale v podstatě každý, kdo má hlavu. Takže jakákoliv hlavička dostane a o tyhle ty prachy si budou muset lidi zažádat. Samozřejmě velkou otázkou je, jestli Ruská federace to zaplatí, co tím chci říct nezaplatí, a myslím si, že to ta, ta není velká otázka. To je v podstatě absolutně jasně zodpovědená otázka. Takže my tady prostě budeme sedět do konce existence s, ruskou, s fakturou na, na, Ruskou federaci za 650 milionů. A myslím si, že bude jednoho dne v nějakém díle z vydátorů, pět tisíc, nebo no možná pět tisíc, to, to by tak v, v díle číslo deset tisíc se ozve, prostě budeme mít díl o tom, jak technicky vzato Ruská federace stále dluží 650 milionů České republice za vrbětice. A to, co ještě bych tady mohl přihodit, aspoň je, že trolí farma přímo na ruské ambasádě poznatky bis po vyhoštění špionů. A tohle je takový jako velký, docela dost spekulativní článek, takže vám jenom jako vysvětlím ten základní princip. A kdo si toho teda první jako všiml, tak prý uh, ty čeští elfové, kteří loví troly, uh, tak si všimli toho, že když uh, najednou odjeli nějaký ty diplomaté, nebo prostě ve chvíli, kdy jejich, jejich přítomnost a na té ambasádě tedy už nebyla taková, tak jak byste teda tvrdil, že tohle jsou přímo lidé, kteří jsou spojení s Gru, a tak v tu chvíli se najednou přestalo tolik jakože trolit na českém internetu, což v tomhle případě trolení, kdybyste chtěli vědět, znamená hlavně lajkování postů a, a vůbec nějaký ty reakce na posty a zvyšování jejich dosahu. A co, o, co hlavně jde je, pokud máte například, já nevím, a pokud byste měli nějaký článek na Třeba české televizi. A teďka neříkám, že takhle co to děje, říkám, že to je to, co oni uvádějí. Kdybyste měli třeba nějaký článek na Facebooku české televize. A teďka jde o to, že česká televize tam bude psát, já nevím o tom, že uh, ruská ambasáda uh, má vlastně zabírá stále, okupuje stále území části stromovky, prostě v dnešní době tak první komentář, který by tam byl, by mohl být prostě něco ve stylu, to je zase tyhle ty rusofobové, prostě po nás vyrážejí a tak dále, po chudácích prostě rusech a všechno je takhle špatný, akorát se nás snaží zničit. Prostě ta česká televize je pod mláderu, nad vládou nějakých těch uh, neobolševiků nebo toho postmoderních marxistů, něco takového. No a jde o to, že tenhle ten komentář by potom těmi troly byl jako vylajkovaný dopředu pořádně, aby to vypadalo, že to je populární názor. Že to je prostě názor, který drží mnoho lidí v dnešní době. A v tu chvíli, když vy vidíte tady tohleto, tak si můžete najednou říct jo, aha, takže to je, tohleto je takový jako známý názor, který jako dává docela smysl a tak dále. Česká televize se ve skutečnosti snaží všechno zničit a chudák Ruská federace jak má sakra stát proti České televizi. Takže jde o to, že oni tvrdí, že právě s tím odchodem tak se s, strašně snížila tahleta, tahleta, aktivita. Že najednou tam nebylo tolik těle těch lajků a všeho jako a signifikantně, jako že, to, je, že to bylo vážně znát. A dále právě mluv, mluvčí tady Šticha řekl, že alfové to dávají v souvislosti s odezdem lidí z ambasády, časově se to opravdu plus minus kryje. Takže skutečně jako bylo zjištěný, že když monitorujou ty činnosti na tom, na tom uh, internetu českém tady v souvislosti s ruskem tak skutečně když najdou tyhle ty lidi byli, uh, byli odejmuti tak najednou prostě nějaká tahle aktivita jako zásadně poklesla a takže se jako tady říkají, že to je spojení. A samozřejmě k tomuto tomu se vyjádřili pracovníci velvyslanectví Ruské federace a ty teda řekli, že, že, se neza, že se rozhodně nezabývali a nezabývají šířením dezinformací, protože to nepatří k tradici ruské diplomacie. Takže jelikož to nepatří k tradici, kdyby to byla tradice, kdyby to bylo součástí tradice ruské diplomacie, tak rozhodně samozřejmě šíří dezinformace. Což teda berte to, jak to berte, jestli máte pocit, že to patří k tradicím. Každopádně to, co víme, je, že skutečně Rus, ruští diplomaté jsou tradiční a tak dodržují prostě ty tradice tak jako vždycky. A jak všichni víme, tak jako Ruská federace ta má svoji nějakou historii, ale samozřejmě předtím Rusko mělo taky nějakou svoji diplomatickou historii, takže podle toho je suť prej, protože jsou tradiční.